Čau lidi, jsem se chtěla oznámit, že budu jezdit s RC autíčkem. A tohle možná někdo doma má, ale ne úplně jak já, jen jsem se tady dal tak pryč. Tak a jsem si to ozdobil já. No a samozřejmě vy máte tuto baterku. No u mě už je v háji, kde se neprodala. Takže vám ukážu, co jsme dneska udělali s mým tátou. A ta baterka je o mnohem lepší. Tady je vybitá, jo, normálně, kde vidíš, že to svítí červeně. Ne, tady to, jo. Ale to je tady ta baterka. Bude to dvakrát víc, jako bude to víc jezdit. Tady to je samozřejmě tady tím spojeným. A takže koukám tady to video, což má 47 a 37 sekund. No, 47 minut a 37 sekund. Tak až to dokoukám, tak natočím video, jak s tím budu jezdit vše možně teda. A možná i na chvilku půjdu ven a teď se nelekně, takže to bude prasklý. No dobře, tak to asi úplně neukážu. A tamhle je taková dírečka. Tady to, no tam pod nad tím prstem. A tam pojedu tím terénem. Takže zahoďte like a připravte se, že až třeba skoro za hoďku, nebo až to bude celý zelený, což dám vidět, tak natočím dlouhý video. Pojedu nejprve teda doma a pak pojedu na to, na co se nejvíc těším, na tu díru, až to přejedu. No, tak zahoďte odběr a like a těšte se. Čau.